Dobrý den, v dnešním videu se podíváme na výslovnost latiny, přesněji řečeno na dvě výslovnosti, s nimiž se můžete setkat v českém prostředí. Jde o takzvanou restituovanou a takzvanou středověkou výslovnost. Začneme tou první, která se říká středověká nebo též středoevropská a která je v českém prostředí tradiční a zaužívaná. A znají ji vlastně i ti, kdo latinsky neumí, protože se tak čtou známá antická jména. Například Marcus Tullius Cicero, Gaius Julius Caesar, Lucius Cornelius Scipio Africanus, Caligula, Claudius, Hercules, Vespasianus, Marcialis a Salustius. Podívejme se na explicitní pravidla této výslovnosti. Většina hlásek ve středověké výslovnosti se čte jako v češtině, například m, a, r, g. Je to stejné jako v češtině. Pozor, je třeba si dát na písmeno i, které zastupuje hlásky i a j. Římané neznali písmeno j a zapisovali ho právě písmenem i. Takže ve slově Caligula i čteme jako i, ale na začátku slova Julius to i čteme jako j. Julius. Všimněte si také konců slov Tullius a Julius, kde čteme i, tuli, ale mezi to i a u ještě vkládáme j pro snadnější výslovnost. Takovému vkladnému je říkáme odborně epentetické. A známe ho také z češtiny, například v názvu fotbalového klubu Slavia Praha se j také nepíše, ale aby se to lépe vyslovovalo, tak říkáme Slavia. Latina měla dvojhlásky ae a oe, které se ve středověké výslovnosti čtou obě jako dlouhé e. Takže například ve jméně César čteme César, dlouhé e. Pokud zůstaneme ještě u téhož jména, tak se zaměřme na písmeno s. Písmeno s čteme většinou právě jako české s, ale pokud se ocitne mezi dvěma vokály, nebo mezi dvojhláskou a vokálem, potom ho čteme zněle jako z. César. Nejkomplikovanější asi je výslovnost písmene C. Pokud se C pojí s I, E, nebo s tím, co se čte jako E, čili ty dvojhlásky a E a O, E, potom C čteme jako C. Ci, C, C. Pokud se pojí s čímkoliv jiným, A, O, U nebo konzonant, čteme ho jako K. Takže máme Marcus, ale Cicero. César, Cornelius, Scipio, Africanus, Caligula, Claudius, Hercules. A konečně je třeba dávat pozor ještě na skupinu ty. Pokud po ní následuje vokál, tak ji čteme jako ci, pokud nepředchází s nebo x. Takže máme Marcialis, ale Salustius, protože tam předchází s. Tato středověká výslovnost se také zajímavě odráží v anglické výslovnosti a v české výslovnosti a pravopise. Podívejme se na některé internacionalismy převzaté právě z latiny. Tam, kde bylo písmeno C v latině, které se četlo jako K ve středověké výslovnosti, tam ho čteme jako K i v angličtině a v českém pravopise přímo píšeme K. Takže máme culture, kultura, causality, kauzalita. Creative, kreativní aspekt. Tam, kde se C četlo jako C, tam v angličtině nečteme K, ale sykavku. A v češtině máme C jak v pravopise, tak ve výslovnosti. Podívejme se nejdřív na poslední tři slova. Civilization, civilizace, celebrity, celebrita, cereals, cereálie. Zajímavá jsou také ta tři slova zhruba uprostřed, kde vlastně máme v angličtině dvakrát C, ale jedno čteme jako K a druhé jako C, nebo jako sykavku, pardon. Concert, accent, circus. V češtině to máme i v pravopise odlišené. Concert, accent, circus. Povšimněte si ještě také té skupiny TI plus vokál ve slově civilization, respektive civilizace. V anglickém pravopise pořád zůstává to T, ale nečteme ho jako T, ačkoliv třeba ve slově concert, tam na konci ho máme, nebo causality. Ale ve slově civilization ho čteme jinak, jako š.
V češtině pak máme přímo to C, které jsme měli v té středověké výslovnosti, civilizace. Platí tedy, že kdo zná středověkou výslovnost, tak potom snáze odvodí výslovnost internacionalismu v angličtině a naopak platí, že pokud znáte výslovnost slov culture a circus, tak z toho můžete odvodit středověkou výslovnost latiny. A také z podoby českých slov to jde odvodit ještě snáz. Mimo to určitě také znáte Škoda Octavia a Škoda Felicie, kde to C původní latinské se čte různě a znáte i další řekněme, živá slova typu et cetera, kde máme C a pak znáte podoby jmén jako Viktor, Vincent. Z toho všeho můžete vyvodit tu středověkou výslovnost písmena C v tomto případě. Pokud by vám to nestačilo, tak se můžete podívat také na kouzla v Harry Potterovi. Na ta obecně pozor, protože ona většinou znějí jako latina, ale není to úplně latina, většinou to syntakticky je nějak problematické. Výjimkou je to první kouzlo tady uvedené, to je i syntakticky v pořádku, expecto patronum. C tam čteme jako K. Zajímavé je to druhé kouzlo, actio. První C má po sobě konzonant C, takže ho čteme jako K, ak. Ale to druhé C má už po sobě I, takže ho čteme jako C, akcio. No a pak tam máme ještě oculus reparo, protože po C následuje U, čteme ho jako K. Tak a pokud by vám ani tohle všechno nestačilo, tak si můžete zapamatovat ještě takovou hloupou mnemotechnickou větu. Kantor Viktor konzumuje cereálie v cirku, nebo v cirkuse. A z ní opět vyvodíte ta pravidla středověké výslovnosti C a K. Nyní se podíváme na restituovanou výslovnost, což je vlastně rekonstrukce toho, jak si myslíme, že vyslovovali latinu římané. Tuto výslovnost používám já na kanále Cicerone Duce a lze se s ní běžně setkat například na univerzitách. Restituovaná výslovnost je v mnohem snazší než výslovnost středověká. Dvojhlásky a e a o e se čtou jako aj, respektive oj. Všechna s se čtou jako s, žádné intervokalické z. Všechna c se čtou jako k, žádné cice. Všechna ty se čtou jako ty. Je zde pak ještě několik specifik, například písmeno v se čte jako anglické w, písmeno H se čte slaběji, jako takový přídech. No a pak tam máme ještě problematickou skupinu GN, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Přečtu vám ta stejná jména, která už jsme měli v restituované výslovnosti. Marcus Tullius Cicero, Gaius Julius Caesar, Lucius Cornelius Scipio Africanus, Caligula Claudius Hercules, Vespasianus Martialis a Sallustius. Podívejme se ještě na tu skupinu GN. Když nahlédneme například do gramatiky latiny, tak pan Huys uvádí, že před N se G vyslovuje jako velární nazála. Velární nazálu známe i z češtiny, například ve slově banka to N nevyslovujeme jako banka, ale právě jako banka. Ono už se přizpůsobuje, asimiluje se k tomu K, které po něm následuje. A nějak tak by se to mělo číst i v latině, ale já toho nejsem schopen. No, máte tady ty přepisy fonetické u pan Hujse, ale jak se to čte, to vám nepovím. To je z dnešního videa všechno, jenom ještě takové oznámení. Doteď všechna videa na kanále Cicerone Duce byla důsledně v restituované výslovnosti. Odteď se možná budou objevovat některá videa, zejména pro začátečníky, i ve výslovnosti středověké, vždy to bude ve videu specifikováno. Případně budu si zohledňovat obě výslovnosti, takže budu říkat jak v té restituované, tak v té středověké. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.